Takže ahoj lidi, já vás vítám u naší recenze na server Majnoj. Je tu se mnou opět Josef 15 Machala a já Polda. Takže... Tak jo, půjdem, ne? Půjdem, no. Takže veď. No, takže představujeme vám server Majnoj.cz. Tady ten server je teprve... jak se to dá říct, ve výstavbě, protože nedávno začal a už tady mají postavený nádraží, pár mrakodrapů, banku, soud, spawn, brány do pekla, dokonce jsou tady portní brány, tady si vyberete, kliknete a můžete se portnout do města. Jo, jenom já ještě mám tak je tady, teda mají webovky, majnoj.com, na nich se přidáte do whitelistu, jelikož hej. Tady, no? Hej, jdeš za mnou nebo co? Já nevím kam. Ten, neťukal jsi tam na nic, jenom v tom čudlíku, no. To ti tam zůstalo uložené, tak jenom máškni čudlík a pojď. Dobrý, no, někam jsem se portnul a... Tady jsem. Jo, dobrý. Tak, tady to je jejich úplně hlavní město, které tady postavili jako první. My jsme byli totiž tam ve vesnici ubytovaný. No. No, takže tamhle je nějaká socha. Byl tady nějaký mrakodráp. Půjdeme k těm barevným barákům. Tak jo. Ty jo, tam to jsem ještě neviděl. Prase. Ta sakra, už mi spadla zase ta Java. Jako jinak moje mini, moje mini díly z... Z Half-Life 2. No. Au, oh, to jsem nechtěl. Jsem to tady rozbil. To jo, dělej, počkej, až to uslyší admin. No, já mu to řeknu, že jsi to byl ty. Či je ten barák, ale? Rezidence a Koras, blablabla. Tady to jsou ty panáky prej postavený jako první ubytovny pro hráče, ale teď to slouží jako baráky na prodej, aspoň myslím teda. A na okrasu hlavně. No. A se možná jako i postavím, víš co, prostě v města, až budu mít na... Já mám... Já jsem si vybral u majáku za 12. LOL. Cože? LOL. Hmm, krásný, krásný. Tady to mají vyčořený. Byl tady Pepa totiž. Ne, byl tady Polda totiž. Jo, no. Jasně, jasně, to víš. Kam jsi zmizel? Jo, tady! Jdeme dál. No. No, tady je to jaksi... Trošku prázdný. On tady je asi už konec mapy. Jo. Konec mapy a my půjdeme asi zpátky. Neportneme se na naše baráky? Jo, tak můžem. Tak jo. Už se musí do baráku. A sakra, omlouvám se. Lomeno home. Co jsi udělal, člověče? Sakra, já se musím odpojit, omlouvám se. Protože... Co se stalo? Musím se, protože mě se nenačetly čanky v baráku. Fujový čanky se ti nenačetly. To... Hele, kde jsi vzal tolik kamene? Víš, já taky potřebuji kamen a mě si nic nedal, ty jsi svině. Hmm. Ne, já jsem to dostal od admina. A mu řeknu, ať mi dá stone bricky. Stone brick slar, aspoň 5 staků. Kam jsi zmizel? Jsem od tvýho baráku. Já jsem v tvém baráku. A kdo ti dovolil mi zase skákat parkour na barák? Nevím, tak pojď dovnitř. Jo. No tak tohle především teda můj, já. Můj barák, no. Hej. Chceš rtus? Pepo! Žiž, kdy to uhasíš. Lepší. No proto. A jsem polomrtvej kvůli tvým hloupým. Ne, kvůli tvojí hlouposti. No, já jdu na svůj barák. Tady je můj nedodělaný barák. Jsi se trafil. A Pepík se nám zabil, asi ne? Ne, ne. Škoda. Uděláme, Amonart, skočíme parkour. Můžete. Cože? Nic, chtěl jsem skočit parkour a nic. Tak jo, pojď ke mně rovnitř. A jak mi otevři?
No. Tak tohle je moje minivila, když půjdete nahor. Který máte ještě na moji nedostavenou střechu. Kterou ještě musím fakt upravit, protože já nejsem zas tak super stavitel. Tady je pohled na můj barák zvenku, no. No, celý je ošklivý. Ty mluv. Já mám aspoň vilu. No. Ty máš, tyjo... Já mám mega barák. No, chujopatrovnej. Pojď ven. A nezabíjej se. Mě to baví. Budeme asi těžit do dolu, ne? No jo, jestli víš, kde je, tak jo. Tak jo, jdeme se pátrat. Zavři. Já nevím. Hele, potřeba nejdřív vyspat, ať je... Ne. Já mám tady vedle postel, můžeš jít vedle mě a zavřít. Ježišmarja, to bude pohled. Je, tady je F5. Já nemůžu. Jo, už je ráno. Ura. Dělej, pojď, to je úchylný. Kolik máme melounu? Počkej chvilku, já jsem hned zpátky. Si nechám upékat maso. Tak jo, a jdeme hledat důl, snad jsme nevlez do baráku. Ne, vůbec. Hej, ten glowstone je fakt blbej úplně. Ne, on to dal totiž admin tam. Ne, ale ten tam nemá co dělat, tam má být to sklo, on se pak nevím. Tak to je asi lag nějaký. A tak asi půjdeme... Ty, jestli si dobře pamatuju. Tak ten důl by měl být co nejblíž, když bychom šli tudy. Já si pamatuju, když jsem tady byl prvně a hrál jsem s tebou, tak jsme šli hodně daleko. Já vím, šli jsme rozhodně tudy, ale to si pamatuju přes tu lávu. Pak jsme šli tudy. Počkej. Je, prase. Jo, jdeme do buřna, aspoň myslím. Tady jsem taky šel. Tady je ta rá. No? Jo, tady je ten pozemek, který jsem si chtěl koupit. Kolik máš peněz, pane doktore? $30. No, co si koupíš za $30 pozemek, ty jo. To víš. Si koupil druhou půlku pozemnou? Ty jsi prošel... Jo, tudy. Tím tunelem. Jsi si dobře pamatuj... A, tady je důl! Si pamatuj, tudy je vždycky tím silovým tunelem a tady je důl. Tady jsem byl. Teď jo, to je důl. A jejda, je tam spider. Aha, tudy. No tak já jsem tady už byl, já jsem... A tam když půjdeš trošku dál, tak tam je shop totiž. Tady je tree farma, co? Tady je shop, jo? Ne, ne. Tam nahoře, když potom půjdeš. Podíváme se. Jejich důl je celkem rozsáhlej a všechno to tady stavili ručně. Bez kreativu ze začátku, pak už jako když se tady objevili první hráči, tak se začali stavit s kreativem. Vypadá to, že důl je asi uzavřený, ne? Není. Není. A se jdu podívat k adminovi do baráku. Nebo do truhel. Ach jo, tady má jenom torče, i když. Torči se vemu. A jo, taky nemám. Mi stačí půstaku. Čorkujeme adminovi. Ty jsi čorka. Tak nezávěď, dneska čoruje každý druhý člověk. Hele, asi vyčoříme ty... Já bych nešel moc daleko, abych kopal tady. Kde jsi? To je kousek od tebe, ale já mám lagy. Ty máš lagy, ale furt, kam? Buď si pořiď... Oh, železo! No, pořiď si železo, že jo? Asi tak, jak cikán. Čorky cigánům. Rozkopeme tady úplně v obří místnost, ne, aby čím měli lidi. Teda lidi. Hráči, co sem přijdou. Omlouvám se za můj výraz. Já tady nebudu mluvit prostě, aby nám ještě kvůli tyho mým zprostým slovům zrušili kanál, že jo? Kujové! Tady rozbilo. Hej, takovýho kobliku! To jsou moje kousky! Tak nebrej, když já vám... Fur brečí, pozor, pokud přijdete k nám do studia, teda jestli přijdete, tak tady Polda hodně brečí, když mu seberete i sušenku. Jasně. Poldo, víš, že jsem tě dneska vykrabará? Cože? Jsem tě dneska vykrabará. No to jo, já vím. Já už mám vás taky šutrů, já si jich vemu víc, ale... Víš, já jich mám 25 jenom.
O, hlína, jsem si jí splet se železem. Vydáme se hlouběji do jeskyně, ne? Oni jsou prý tady ještě neodhalený. Já jsem jednu uhlí. Co, to jsme včera odhalili spolu ty chytrej. No včera jsme hlavně spolu nebyli, no. Včera jo, nebo předvčerejště? No ale já jsem potom našel ještě jednu, víš? Já nevím, oh my God. Já nevím, kudy ses vydal. Jo, tudy. A teď vidím, kudy. To prči, co to je? Já vůbec nevím, kámo, mě tady kape ze stropa voda. Teda ze stropu. Jsem ty jo, tudy jsem byl, tady jsem myslím, že šel už jednou. Tudy jsme nešli. Ale já jsem tady šel. Mám takový dojem. S barákama by tady neměl být žádný problém, protože tady je konec ulice. Teda ulice. Tunelu, ty já mám v tom takový zmatek. Kde si to mám všechno pamatovat? Tady jsem byl první den, tady jsem to všechno vytěžil. Jsem tady našel snad půl toho půst, tak už lze, pak jsem si z toho vyrobil věce, našel další půst, takže no jo, čhorka. Musel jsem, no jsem to tady vyčhořil hned první den. Tady jsme byli, tady je tma. Ale já bych to asi už ukončil, protože mám čím dál větší lagy. Tak to přežiješ, počkej chvilku, ještě jim ukážeme něco, ne? Jo, pojď, ukážeme jim to tam kolem baráku. Omeno ho. Já vytěžím to i toho uhlí. Home. Pojď mi pomoct, tady je fakt hodně uhlí. Jsem si dal home. Aha, tak tam počkej na mě. Já mám fakt hrozný lagy. Potom nenadávej na to video. Budu nadávat na to video, jestli to vypneš. A jsem člověk, který chce, tyhle, který neví, co chce. Ne to vidět. Tak jo, lomeno home. Já si vám ještě pár těch šutrů, když už jsem tady, abych se sem nemusel vracet. Nějaký šutr na cestu, ne? Tak ale ho nemne, na koho si čeká? Tak jo. Ty krásel, kámo, ty si pořád herní počítač. Kde jsi? Hádejte. Jsi já doma? Já myslím, že jsi u mě doma. Ježíš, policie. Hej. Jedi. Naval mi moje věci. Tady máš ten diakrumpáč, tady máš ty šutry, tady máš ten gravel, tady máš tohleto. Sušenku si nechám. Leží ti to na zemi. Ty čorko. Píp, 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 píp. Kámo, teď vypražek malý dítě, když tohle děje. Hele, radši to nedělej. A pro dnešek to ukončujeme. Takže čau. Takže,